Moje skepse se při pozorování současnosti prohlubuje, řekl při uvádění svého filmového debutu vlastníci do kin. Teď přichází s filmem novým, Mimořádná událost. A zdá se, že lidská iracionalita ho štve a navíc láká k tvůrčím činům. Patří k nejvýraznějším postavám mladší generace českého divadla, je majitelem ceny Alfreda Radoka a taky majitelem Českého lva. Režisér, dramatik a pedagog Jiří Havelka, mým dnešním hostem. Vítám vás. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezký den přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak kromě všech těch cen, které jsem jmenovala, jsem nezmínila z mého pohledu velmi zajímavou cenu Rudolfa Metka, kterou zřídil nadační fond angažovaných nestraníků a která, jak jsem se dočetla, je oceněním pro badatele zabývající se česko-ruskými vztahy. Tak nejprve bychom možná měli vyvrátit, že jste badatel. To nejsem opravdu, jsem maximálně rešeršista pro jednotlivý projekty. No ale za cenu, za co takovouhle cenu jste by dostal? Myslím, že v tom laudáciu, v tom zdůvodnění bylo, že to je za plukovníka Švece, kterého napsal Rudolf Medek, za Dechovku a za Očitého svědka, ale asi to není jako úplně konkrétně takhle za jednu věc, ale za nějaké jako třeba, nevím, dlouhodobě. Mě to taky překvapilo, ta cena. A je pravda, že není mediálně známá, ale já jsem za ní jako hodně rád, že právě pro divadelníka je to jako ocenění, že to vychází úplně z jiného spektra společenského, ta cena. No, mě hlavně zaujalo, že se vlastně ta cena týká česko-ruských vztahů a že teď zažíváme takové bouřlivé období kolem rusko-ukrajinských vztahů. A zajímalo by mě, jestli člověk, který teď natočil další komedii, o které jistě budeme mluvit, tak jestli sleduje s obavami to, co se odehrává kolem Ukrajiny, anebo to tak trochu vypouští? No ne, nelze to nesledovat a jako sleduju to vlastně velmi intenzivně a jako nechává mě to klidným samozřejmě, no. Nechává nebo? Ne, nenechává. Dvě ne. Takhle. A co vás nenechává klidným? Totiž protože to, co já jsem slyšela ve své bublině, tak jedna skupina se bojí toho, že Rusové na Ukrajinu vpadnou a druhá už je dál, to už se bojí, že potom spojenci nic neudělají. Tak k jaké skupině patříte? No k žádné, nějak se snažím si jako dělat vlastní názor a tím pádem číst co jako největší spektrum těch komentářů, protože rozumět tý celkový politický situaci je skoro nemožný, mám pocit, ale zrovna tím, že samozřejmě třeba kres plukovníka Švece v Národním divadle jsem nějak poprvé trošku víc dohloubky chápal tady ten boj československých legionářů a tím pádem i jako ruskou revoluci, tím pádem nástup bolševismu, jako jak to bylo, jak to mohlo být jinak, co tam rozhodovalo, na jakou stranu jsme se mohli přiklonit, co se stalo s emigranty, kteří se vlastně s námi, že s legionáři vrátili do republiky, co se s nima stalo po skončení druhé světové války, jak jsme je vydali a tak tu linii nějak sleduju ruskou. Konec konců i třeba... No ale co z toho vyplývá z té znalosti, té linie? No vyplývá z toho to, že rozhodně mám jako velký obavy o to, že to je prostě útok na jakýsi náš prostor, že to je mocichtivý vrácení putinovského Ruska do nějakých dimenzí původních, jako až v rámci třeba Sovětského svazu a samozřejmě ne tak, protože nemám rád všechny ty přirovnání, které se u toho ukazují, že přesně, že zrada spojenců bude jako Mnichov a že chce vrátit Sovětský svaz, to myslím, že to není, je to všechno napřímený do budoucnosti, která je neznámá, ale i při čtení těch komentářů a snahy pochopit to z druhé strany, který se snaží vysvětlit například, že ten německý generál, vysoce postavený admirál, jako vysvětlit, že prostě takhle to je, Krym už bude patřit Rusku a je to prostě složitější, než to vypadá a my musíme pochopit jejich strach z rozšiřování na to a tak dále, tak já zůstávám na té straně, že mám pocit, že to prostě není možný, že to jako je porušení mezinárodních domluv by bylo jako zásadní a jsem rád, že dneska třeba ráno to vypadá, že přišla nějaká poměrně jednoznačná
společná a je hlavně jednolitá reakce EU na to a Ameriky. No. No nicméně, pak už půjdeme od Ruska, ale mnohokrát v našem vysílání padlo, že ani ty státy, které tvoří NATO, tak nejsou jednotné v tom, jak případně postupovat v momentu, kdyby se Putin rozhodl nakonec tu Ukrajinu opravdu napadnout. Ano, jako vidíte v přímém přenosu naprostý slabiny spolčování větších celků, stejně jako spolčování lidí do větších celků a spolčování celků do ještě větších celků, i když jako při nějaký společný myšlence sebou nese jako obrovské množství slabých míst, který samozřejmě direktivně řízený stát, totalitně řízený stát může velmi dobře využít. A jako vidíme to, a je to souboj tady toho EU, taky není jednotná, nebude nikdy, když tam jede, že jo, Borel, tak nemá zdaleka takový hlas, jako když se potkají. V momentu, kdy není jednotná v takhle zásadní věci světové, tak jestli to má naději na úspěch? Já věřím, že jo, právě zrovna ta dnešní zpráva, že k určitému jako jednohlasnému vyjádření došlo, mě uklidňuje, nakolik to skončí v těchto jako pnutích, v tom ohledávání Putina možností, kam až se nechá vpustit a nakolik jako může rozebrat právě a využít těch slabých místí nejednoty naší, to se ukáže, to si netroufám odhadnout, ale vidím to jako vysoce extrémně vážnou věc pro současný svět. Režisér a dramatik Jiří Havelka je mým dnešním hostem. Vy jste udělal krásný oslý můstek tím, jak jste hovořil o tom spolčování lidí do celku a ještě větších celků, protože vaše filmy, včetně toho nového, jsou právě o takových spolcích, minispolcích lidí. Té vaší skepse, kterou jste měl z neschopnosti lidí se domluvit, o které jsem mluvil u vašeho debutu Vlastníci, máte pocit, že v souvislosti s pandemí ta neschopnost lidí se domluvit vyrostla? No možná v té úplně prvotní fázi jakýhosi strachu z toho nebezpečí, z neznámého naopak. Tam chvilkově došlo k, bych řekl, na té škále prostě k mírnému třeba popření tady hyperindividualismu a emancipaci každého jednotlivce na úkor nějakého společného vyššího cíle na chviličku. A velmi rychle to pominulo a zase se to vrátilo jako a asi to kyvadlo tady jako jede spíš na tu druhou stranu. No. Mám pocit, že prostor pro diskuzi, ale opravdu diskuzi ve smyslu, jako přijdeme tam dva do bitevního pole s jiným názorem a férovými prostředky se zkusíme přesvědčit o vzájemným o opačných argumentech, tak ten se zúžil ještě víc určitě. Máte pocit, že je to české specifikum, anebo to takhle jede v západním světě celém? To vidíme úplně všude, to je jako jasný, že ta jako polarizace je obrovská všude, bez ohledu na to, jestli to téma je při zastupitelstvu Nová čistička, při EU, prostě postup proti Ukrajině nebo očkování. To téma je vlastně nezástupný, ale je jedno. Protože je. Divák vašeho filmu prvního, Vlastníci, by mohl nabít dojmu, že tohle je možné jenom v Česku, aby takhle probíhala schůze vlastníků, ale ona tam může být jakákoliv schůze kohokoliv, to je důležité, v kterémkoliv koutě západního světa. Já myslím, že jo, tam to omezení je jenom daný třeba tím, že ten právní nástroj společenství vlastníků bytových jednotek není třeba ve Francii nebo v Německu jako takhle postaven a potom ta srozumitelnost je trošku menší. Ten film i ta hra jsou víc srozumitelný v Maďarsku, v Polsku, na Slovensku, kde jako mají větší úspěch. Ale ono to může být, říkáte to přesně, to je jedno, jestli je to mediální rada pro rozhlasové vysílání, jestli to je zastupitelstvo malého města nebo velkého, jako je Praha. Tam to pnutí na těch polaritách a setkání s určitou iracionalitou v argumentaci je všude podobný. No, nejvíc děsící to je, když si představíte, že takhle třeba by mohly, a my nevíme, jestli skutečně probíhají, by mohly probíhat setkání lidí, kteří řídí zemi, svět, Evropu a tak dále. No, já bych se obával, že to tak je, že skutečně jako celý svět řídí lidé a lidé prostě mají chyby, mají hlavně odlišné názory a to extrémně v této době a už dávno neberou názor jako určitý proces, který se může změnit, ale jako prostě příslušenství k určitýmu klubu, za který kopu, bez ohledu na to, že jsem ochoten se ze slávisty stát Spartanem. Jo? No vy jste vtipně řekl, že jediný recept na to je vést dialog, i když je to do zdi a v
věřit, že každá zeď dřív nebo později změkne. Už, počkejte, chci, teď přijde ten dotaz. Už vám nějaká zeď změkla proti vám? Už se vám to někdy podařilo? Možná v nějakém užším rodinném kruhu lehce, ale ne, moc ne, no. A to jsem možná řekl špatně, jako zeď nemůže změknout, ale myslím, že se dá jako pomocí dialogu nechat třeba toho partnera v dialogu nahlídnout jako ten koncept, který zastává z nějaký vyšší perspektivy a ukázat mu ten vzorec, jako proč to má takhle propojený úplně jinak než vy. A že se můžeme vlastně bavit o tom, proč jsme tak k takovému názoru dospěli. A tam už najednou se otvírají dveře k tomu, že jsem ochoten třeba ho jako malinko poupravit ten názor, nebo třeba i jako z toho bitevního pole odejít trochu jinou branou, než kterou jsem tam vstoupil. No. Řekněte, lidé jako vy, kteří značnou část svého pracovního tvůrčího procesu právě tráví v těchto diskusích s lidmi, tak potom, když se máte dostat do podobné debaty, byť na jiné téma, někde prostě v hospodě nebo s kamarády, tak jste unaven, anebo znovu tvrdošíně jdete do zdi? Ne, já bohužel nejsem moc ten typ, jakože když jsem schopen se o tom bavit skrz divadlo nebo film, tak tam je to, jako tam to jde, protože se jako nebavíme přímo jako o realitě, kterou oba žijeme, ale o nějakém uměleckém díle, který nějak reflektuje a na tom se to vlastně odráží líp, jak přes nějaký prostě zrcadlo. Ale jinak nejsem člověk, který kdybych byl, tak prostě jsem třeba aktivní na Facebooku a budu se snažit o něco, co mě dopředu přijde jako lichý a nemožný, takže se vůbec neúčastním, nevyvolávám ty diskuze a jako jakmile mě někdo pozve, jako třeba vy, tak jsem nadšený z dialogu, ale že by mě samozřejmě někdo pozval, kdo si bude myslet, že jsem havlista a Pražák, tak to mě asi nepozve a nemám jako šanci ho přesvědčit. A když se to někde stane v hospodě, na vleku, něco zaslechnete, co jako vám totálně nekonvenuje, tak vlastně nemůžu říct, že jsem ten, který okamžitě se pouští do vášnivý diskuze a to jako ten skepticismus to převažuje. To byste se taky udiskutoval, že? Ale má být ten váš nový film Mimořádná událost, mimochodem do kin 3. února? 3. února. Má být vlastně tedy podobnou sondou do lidské skupiny, jako byli vlastníci, akorát, že jedou vlakem. No, samozřejmě vám řeknu, že ne, protože bych natočil Vlastníky 2 a to jsem nechtěl. Ne, ale jestli to má být podobná sonda? Ne. Podobná sonda. Je to jiná sonda a má to víc rovin, než jenom jako sonda. Má to víc prvku nějaký hry, nadsázky, stylizace, ale vlastně proti jako střetávání jednotlivců právě se svým uspořádáním hodnotovým, se svým egem, jako na té schůzi, tak tady mám pocit, jsem se snažil jako víc, nebo jsme se snažili prostě víc jako na to pohlídnout právě tím, co se děje v těch hlavách. Jako. A ten uzavřený prostor, lidi v něm samozřejmě napovídá, že to je podobný princip jako Vlastníci, ale jako z mýho pohledu to víc slouží vlastně nahlídnutí těm procesům lidský mysli, utváření těch vzorců a těch konceptů a vlastně jako jestli sonda, tak ne ani jako do duší lidí, ale spíš do té nemožnosti dohodnout se na jedné verzi reality. Jasně. Mimochodem, vy jste v případě Vlastníků sám přiznal, že osobní zkušenosti z obdobných schůzí vám pomáhaly. Tak co vám pomáhalo? Předpokládám, že osobní zkušenost z vlaku, ze kterého nejde vystoupit bez strojvůdce, že nemáte. Takže kde jste na tohle čerpal? No právě i ten postup byl úplně jiný, vlastně ten proces vzniku, kdy mě zaujala ta výchozí situace, ale dál to není osobní zkušenost, ale je to opravdu jako hraní si s principama a není to zdaleka tak řekněme odpozorovaný z reality. Hodně je nutný zmínit, že jsem to psal s Davidem Dvořákem, kamarádem, a vlastně v tom dialogu našem ty věci vznikaly. A on přinášel jako hodně k postavám. Ono je to opravdu všechno vzatý z reality. Všechna inspirace je z reality, ale není to tak, že to mám odžito ve vlaku. Ne, nezobrazuje to v tomhle smyslu tu realitu. Já vím, že už jste na dotazy tohohle typu trošku alergický, a to ještě budete po vaší zítřejší tiskovce. Ale co je, máte pocit, že prostě lidé v uzavřeném prostoru se chovají jinak
než když třeba diskutují v hospodách, ze kterých mohou odejít, nebo v přírodě, když diskutují. Je to opravdu prostě něco speciálního, co dělá těm lidem nějaký jako malinkatý jako přeskok v hlavě? No, já tomu říkám efekt papiňáku a to prostě určitě tady je od aristotelovských dob, i když on to tak nenazval, ale samozřejmě, když dáte prostě postavy do jednoho prostoru, ze kterého nemohou utíct, tak se začnou projevovat jiný fazety charakteru než v běžné sociální situaci. Jako v každý nasazujeme nějaký masky samozřejmě, ale ty masky odpadají ve chvíli, kdy se dostávám blíž a blíž nějakému mozkovému kmenu nebo nějakému jako prapůvodnímu nastavení, čímž neříkám, že to je víc já, ale je to nějaký bližší právě iracionálnímu, emočnímu, limbickému systému. Že? A to je na tom samozřejmě výhodný, nedělám tak všechno, ale je pravda, že třeba Drama v kostce, který jsem dělal ještě na škole jako inscenaci v Ypsilonce, která se pořád hraje, tak jsou lidi čtyři vytržený z reality a daný do jednoho prostoru prázdného, abstraktního, ze kterého nemůžou ven a postupně zjišťují, že vlastně tam drží jako divadlo samo. Takže asi něco jako pro mě na tom lákavý je to víc prostě laboratoř, je to nějaký jako experiment, se kterým vy si můžete trošku jako vědecky tak pohrávat. No, tak diskutoval, když říkáte vědecky, tak diskutoval jste tu situaci lidí uzavřených v prostoru třeba s nějakými psychologi, nebo jste na to šel sám? Ne, šel jsem na to sám, protože vím, že to jako neměl být psychologický obraz lidí, jak se chovají v panice, ale nicméně samozřejmě psychologii davu třeba na čtvrtou mám, ale ta panika byla pro mě jenom jako výchozí moment v nějakého metaforického obrazu. Vlak, který couve bez řidiče, couve velmi pomalu a na hranici té rychlosti je, že už bohužel má zablokovaný dveře a nedá se z něj vystoupit. A to je všechno realita. To je důležité, že tam jako není žádný nerv, žádný jako scénaristický ekvilibristice. No. Jiří Havelka, režisér, scénarista, můj dnešní host. Já vás chci jenom upozornit, že od toho našeho společného mikrofonu. Můžete být klidně dál, jako jsem já. Víte, co to dělá, že totiž vy máte sluchátka, ne, takže mám pocit, že vy máte i mikrofon a já mám teda tenhle, tak ne, já se uvolním. Ano, můžete se uvolnit. Víte, jak jsem pročítala ty rozhovory, které jste v průběhu uplynulých let dal, tak jsem zjistila, že novináři i kritici vás občas nazývají angažovaným umělcem, což je ale termín, který není vlastně se znalostí naší historie příliš pozitivní. A tak se ptám, jestli byste to neuměl nahradit jiným, co jste? To asi já nejsem ten, kdo to může určit. Já jsem vás jenom, takže já to můžu použít. Rozhodně jsem ještě prožil dost při socialismu, že mi to taky není úplně příjemný angažovaný umělec. Kolik? 7 let? 9. Bylo vám 9, no. Když přišel listopad. K tomu se ještě dostanu, to mě docela zajímá. Ale chtěla jsem se zeptat, co to vlastně tady ten angažovaný umělec v současnosti podle vás znamená. Já jsem zjistila, že vás zajímá neuvěřitelná škála věcí, že vás zajímá politika, že vás zajímá současnost, že vás zajímá historie. A jste-li angažovaný, tak si to představuju, že vám všechny ty věci dohromady přináší věčný nepokoj duše. Je to správně? No, jako asi nejsem úplně vnitřně klidný člověk. A když se zeptám, co z toho, kromě té Ukrajiny, kterou jsme začali, ale co z běhu světa vás po dobu mnoha let znepokojuje vlastně úplně nejvíc? Jako dlouhodobě? Dlouhodobě. A jestli máte poruče krátkodobě, tak jsem s tím. Tak krátkodobě to je, že si přečtu tady článek prostě na i rozhlasu, že o nějakej vašich zpráv a je tam třeba prostě, jak teďka žijou matky v Afghánistánu a že musí prodávat cereály a dviny a to víte, že mě to nenechá klidným. Zároveň, že člověk tak otupený vůči všemu, že dojdu sem a teď na to nemyslím. A vy čtete i rozhlas hned ráno, se zdá, protože to byl dnešní článek. Ano. Jako dlouhodobě, to víte, že jako řešíte malé věci, střední, velký a jako tím, že jsem ještě se dožil jako globalizace opravdu jako hmatatelně, tak nelze jako neřešit samozřejmě, kam to směřuje, no jako planetárně a ten planetární jako pohled
tady no. k totální krize antropocénu, když nevím, jak to je říct, jako v krátkosti, tak, tak mě skutečně jako to cítím jako permanentní pnutí nějaký. Jo. Myslíte, že tenhle vnitřní nepokoj, který evidentně zažíváte již léta, že vlastně podporuje kreativitu ve vás? Nebo vás dokáže taky srážet na kolena? No obojí, jasně, to je úplně jako ruku v ruce, je to zároveň nějaká jako ventilace, nějaká kanalizace toho, toho jako neklidu. Přežít SV je pro mě fyzicky fakt bylo náročný a vlastně nevím, jestli mi to pomohlo, ale minimálně se tím člověk zabývá tak jako odosobněně, když píše scénář a má pocit, že to jako bere jako materiál a to nějak jako ulevuje trochu tomu vnitřnímu neklidu, ale jako ta angažovanost asi víc pramení z věcí, jako jsou třeba elity v Národním divadle, který prostě zpracovávají STB svazky nebo Určitý svědek, který vychází jako tady z obrovské složky Vojenského historického ústavu v Bratislavě, ale to jako neřekl bych nikdy, že tam je jako primárně nějaká moje angažovanost jako měnit svět, že vím, že jsem jako, že ty prostředky, které mám, divadlo i film, jsou jako velmi omezený a maximálně ale můžu... Ale budit pozornost, to ano. No, přitahovat ji k tématům, která vás trápí. To ano, ale úplně nejvíc bych věřil na nějaký jako malý posuny v konkrétním vědomí konkrétního člověka, konkrétního diváka, že jako dojde k malým posunům a když ten člověk se třeba potom dostane do nějaký jako reprezentace zastupitelstva nebo něco, tak to třeba dopad může mít, ale vlastně jako já sám sebe beru spíš jako takovou jako trochu prázdnou nádobu na to, co na mě přijde, jo? Že když mě prostě osloví Národní divadlo v Bratislavě s nějakou tou, tak mě začne bavit ten dialog s dramaturgama a poznávat to divadlo a chodit tam večer na hry a nebo je to Davidský, nebo je to prostě Zábradlí, nebo je to prostě producent filmový, ale jakože ty věci u mě vznikají v dialogu a já samozřejmě mám tady jako zásobu těch jako bolístek, když se bavíme o mém neklidu a můžu je jako přinést, ale není to, že by mě zajímala tahle linka nebo takhle linka, no. Mě jako baví, že to je vždycky v dialogu. Jenom řekněte, když jste se třeba rozhodl na 30. výročí listopadu hodně, zase musím zapojit, angažovat, tak bylo to proto, že to nemohlo být proto, že jste tam hrál nějakou roli, protože jak jste řekl, vám bylo 9, když přišel listopad, tak jste cítili jenom potřebu ten listopad znovu jakoby těm lidem naprat, a teď to myslím pozitivně, do hlav a do úvah a do všeho, nebo co? Tam je spíš vždycky nějaký, jakože člověk zjistí nějaký nový kousek informace, která trochu pozmění ten obraz, jak měl do té doby. Jo. Takže sice jako jsem hodně si samozřejmě četl, nezažil jsem to, ale musím třeba zmínit knížku Nesamozřejmý národ, takový sborník jako esejů od Petra Pitharta, Vladimíra Špidla, ale po celý jako levicový spektrum Václav Bělohradský to a bylo to jako hodně zásadní ta knížka v nějakém jako různorodosti těch pohledů a do toho, když pominu knížky pana Suka Labyrintem revoluce a takový ty fakt detailní popisy toho, jak se to dělo, tak najednou tady přišly ty Hanzelovi zaznamenaný audionahrávky z těch. No a to si vezmete a najednou si říká, to není možný, opravdu, to je zaznamenaný, to je realita, jako ta role Havla byla skutečně takhle, nikoli takhle, bylo to takhle, nikoli takhle. No a chcete to sdílet, tenhle pocit jako toho, jak strašně málo jako můžem porozumět čemukoliv v minulosti, protože nikdy nebudeme mít to komplexní spektrum informací, nikdy jako nebudeme v tu chvíli. A zároveň se to spojilo s Petrem Prokopem a Vostopětkou, s přáním vlastně něco udělat jako zároveň tady s tím ročníkem na Kalt a takhle to vzniká ty věci. Jenom aby posluchači věděli, o čem mluvím, vy v rámci projektu, který se jmenoval Sametová simulace, jste režíroval tu třetí část té divadelní sametové simulace s názvem Kabinet. A to bylo na bázi Hanzelových zrychlený tep dějin, vlastně zaznamenaných 10 jednání mezi Havlem a Občanským fórem a na druhé straně tou nomenklaturou vládnoucí v té době. A začíná to ještě s Adamcem a končí už to s Čalfou. No a já vím, že nemáte a asi nebudete mít, to buďme k sobě upřímní, nikdy žádné poznámky od současného osazenstva Hradu, ale nemáte chuť stvárnit něco na téma právě toho současného osazenstva Hradu.
To je pro mě na úrovni opravdu krátkých sketchů, no, hodno, nikoli jako asi nějakého většího díla. A to jsme se s Ostopětkou taky trochu pokusili, ale my už jsme generace, která ten YouTube virtuální svět úplně nechytne, myslím, ale vlastně tam jako na nějakou takovou přímou průhlednou satiru si myslím, že to materiál je. No, nevím, kdo už totiž tady na trhu humoristů řekl, že vlastně se nedá dělat satira ze satiry. To se říká od dob Chaplina. No, to pravda je, když je to jako, když je realita moc vykloubená, tak už to nejde. Ale abych s tím nesouhlasil, vždycky jde se podívat jako ještě na nějaký úhel pohledu, kdy i když je to úplně vykloubený, tak to stejně má jako možnost jako jak to parodovat samo sebe. Cítíte tu potřebu, co máte vy? Například připomínat listopad, připomínat, jak to bylo, jak to je. Takový ten tlak na společnost, aby nepadala zpátky. Cítíte to u svých kolegů divadelních, generačně spjatých s vámi, anebo jste v tom výjimečný? Ne, to jako určitě ta potřeba jako se nějak vyjadřovat, a to i třeba velmi apelativně, tady myslím naopak roste, a to ve všech sférách, jako v celkový příklon divadla víc k dokumentární fázi, nebo vlastně velký boom, že jo, dokumentárních filmů, který prostě jsou normálně v kinech a mají poměrně velkou návštěvnost, to je jako evidentní, že to je nějaký trend, že ta krize je hmatatelná i na tomhle tom, že to umění je, teda když použijem to slovo, víc angažovaný, ale pro mě to opravdu, já se tak jako aniž bych to myslím nějak hlásně, já se tak vlastně necítím, jo. Já prostě reaguju na ty podmínky a zrovna u té sametové simulace třeba to, že to divadelně je nějaký nový jazyk simulační, je důležitější, než že bych chtěl pohnout anebo něco jako představit společnosti. Režisér, scénarista Jiří Havelka, děkuji, že jste přišel, díky. Děkuji moc. A hezký den přeje Barbora Techecí.